Dámy a pánové, naším dalším hostem je Josef Hlavatý. Pan Josef Hlavatý je jeden z těch mála odvážlivců, co uletěl na Rogalu z komunistického Československa se svým tříletým synem přivázaným na zádech v roce 88. Podíváme se na váš příběh, který možná mnoho lidí vidělo a nevědí, že je to váš autentický příběh. Život nebo smrt. A buď to oba, nebo nikdo. To bylo jediné, na co jsem myslel. Hey! Tak to je klip, který si zadalo vlastně Organizace spojených národů, že jo, v rámci kampaně určitýho vstřícného vztahu k uprchlíkům, aby jsme měli větší pochopení pro jejich svízelnou situaci, když všichni víme, že to je komplikovaný, a na druhou stranu je zajímavý, že takovejhle klip, který vlastně nechce nic jiného, než brát určitý ohled na ten problém, tak třeba Česká televize odmítla vysílat a má na to vysvětlení, že ona vysílá jenom fakta a ne interpretace. Což je vysvětlení, za který bych měl rozsudky až na doživotí. No, mě... Ale ono to tady vypadá tak legračně, ale ona to žádná legrace nebyla, no, nebyla, no. A teď mi řekněte, jako ten samotný úlet, že? Tak vy jste měl to Regalo, vy jste to měl jako sestrojený? Ano, ano, ano. Vy jste byl vždycky technicky zdatný. No, mě to lítání bavilo, ale víc mě teda bavily motorky, upřímně. Na lítání byl můj otec. Aha. A ten mě vždycky přesvědčoval, ať motorky zapomenu. Že když člověk jednou zkusí lítat, tak je úplně v jiném světě. Tohle je ten originál? To je originál, ano. Jo. No a tohle jste teda měli doma sestrojený? To jsme postavili s otcem, ano. A vy jste to stavěli na ten útěk? Jako? Ne, to ne. Jakože lítání. My jsme zkoušeli různé varianty od padáku a přemýšleli jsme nad věrníkem, prostě chtěli jsme jako hobby, jo. Ano. Ale to otec potom toužil celý život. Hlavně on byl ten hlavní iniciátor toho celého. Aha. A samozřejmě, že mě to táhlo, protože zase tam byl motor, že jo, takže... Vás to bavilo. Tak. No a oni tenkrát vaši ženu pustili s jedním dítětem, nebo jak to bylo? Nebo ano, ano, my jsme měli dvě děti. S jedním dítětem pustili do Jugoslávie. Tak. A vás tady s tříletým chlapcem si nechali jako zálohu, jak se to tenkrát dělalo, no, že jo? No, to pustili jenom proto, že jsme měli... Dobrýho doktora, ten napsal, že má nemocný průdušky, ten nejmenší. A že potřebuje k moři. Tak. Takže ji pustili, ale vy jste byli domluvený, že ona odejde do Jugoslávie a vy, že přeletíte? To ano. Jo. Ano. A teď prosím vás, pane Hlavatý, já vím, tady na to nemáme tolik času, ale můžete mi popsat tu akci jako takovou? To znamená, tady jsme viděli to auto, tu Škodovku, čili byste... To už je závěr v podstatě, že jo? Ta... No ne, ale tak jak to bylo? Vy jste teda si vytipovali místo, to bylo kde? To bylo, ano, to bylo mezi Břeclavy a Malackama, protože to jsme vybrali vlastně podle mapy, protože jakýmkoliv jiným směrem k západní Německu nebo někde do Hřiště Kaplice, tam stačilo vystoupit s Baťohem a už bych... Už by bylo zlé. Takže jste si vytipovali tady u Malace. Tak, a protože ta ochranný pásmo byl nějakých 50 km od hranic, takže s trubkama na střeše nebylo možné jet. Ale vlastně zapomněli na to, že ta dálnice do Bratislavy, co vede, tak je tak blízko rakouských hranic, že s trubkama tam bylo možný projet nepozorovaně. Nepozorovaně. A vy jste to vezli na přívěsu? Nebo ne, na střeše? Na střeše. A Rogalo na přívěsu.
A Rogala na přívěs. Samotný podvozek Rogala, takhle teda. No. A teď jste přijeli někam teda? To jsme měli 14 dnů předem vytipovaný, samozřejmě, jo. Tam jsme byli to okouknout. A našli jsme to tak šikovně, že tam byl radar, vlastně vojenské letiště, takže jsme využili toho stínu, doslova, jak se říká, tma pod svícnem, no. Jo, jakože to bylo blízko toho radaru? Bylo to blízko, no. No a teďko, počkejte, vy jste tam přijeli a teď jste to sestrojovali teda? No, jako sestavu, přijeli, schovali a odjeli. A samozřejmě jsme se k tomu vrátili až večer, ale nám, jak bych to, nebylo prostě počasí, jo. Nám jako, nehrálo do noty. A co byl za problém s počasí? Pršel? No, ne, foukal silný vítr. A ten nesmí foukat. V té době tyhle Rogala lítali maximálně 50, jo. Aha. Dneska už lítají přes stovku. Dneska by to utáhli. Dneska by to ano. No, ale tak byl silný vítr, čili to nešlo. Nešlo. A teďko, ty byste tam byl s tím synáčkem malým 3 lety? Tak, tak. A ještě s rodičem? Tak. Jo. 3 dny jsme byli schovaní jak partizáni, jako? Partizáni po Ruznu, no. A kde jste byli schovaní? Tak v Křovinách, nebo nejdřív jsme byli u jednoho jezera, teda jsme dělali jako, že jsme na dovolený, ale to už bylo takový vokatý. No, takový dovolený, kde se všichni chvějeme. No. Podej mi krém na opalování. Na dovolený v Rákosí, no. No, takže vy jste takhle v Křovištích jako čekali, až přestane vítr? No, já už jsem byl z toho hodně nervózní. Jelo? No, 3 dny. 3 dny? 3 dny. No a naštěstí tu poslední noc přestalo foukat, no. A teďko? Tak šlo do tvrdýho, no. No do tvrdýho, a počkejte, a teďko byste to teda měli nějak sestavený a schovaný? Nebylo to sestavený, bylo to všechno složený. Připravený. Jo, připravený. Takže jste to, když přestalo foukat, začali skládat? Tak v noci potichu samozřejmě, že jo, v podstatě v úplný tmě, žádná baterka, nic. Bylo to náročné. No a teď jste to sestavili? Ano. A v kolik hodin jako jste startoval? Já jsem startoval kolem 3 hodiny, já už to dneska přesně nevím, ale byla tma ještě. Ještě, a vy jste chtěl, aby byla tma. Ano, ano. Já jsem počítal s tím, že když tu hodinku poletím zhruba do ty hodinky, že se rozední, no. No a teďko, syna jste si přivázal na záda teda, nebo přikurtoval? No, já měl širší sedačku, za sebou jsem měl ty věci a na těch věcech byl on ke mně připoutaný. Připoutaný. No. A pan otec s paní matkou tam pomáhali jako vás nakládat? No, nebo no, odbavoval? No. No, to bych sám nezvládl, jako. Co navigace? Ne, to jsem neměl, ty přístroje jsou všechny těžký a já už no jsem... No jak jste se orientoval? No, orientoval jsem se podle dálnice nejdřív samozřejmě, tu jsem musel přelítnout kolmo. No. Jak jezdili auta, tak vlastně to jsem viděl přesně. A jezdili, tak to bylo zasvítání. Už jezdili auta. Jezdili, no, nebylo vidět. Ježiš, tak se zhroučil rovnou. No, že mě uvidějí z toho auta, že jo? Ne, to já jsem byl tak nějakých 100 metrů nad ním, jo. Ale jde o to, že potom vlastně to všechno stmavlo a tam, to jsem sám byl překvapený, ono to podle mapy nevypadá, tam jsou fakt jenom močály a ta řeka se tam kroutí a tam jsem se vlastně ztratil, no. Jako vy jste zabloudil? Ano, ježiš, já jsem vlastně ztratil směr, no. Prostě ty tmy bylo moc krátka, jo, a já jsem se stočil zpátky vpravo pomalu, že jo, takže jsem kopíroval českou hranici. Jo, tak to vypadalo, že budíte pohraničníky. No. Ježiš. Ale já už jsem po nějaké 4 hodině už jsem říkal, už jsem začal tušit. Bejt nervózní. Tak, říkám, ne, to není možný, aby to takhle, to pásmo bylo široký. Jo. Široký. A tak samozřejmě jsem koukal, no. A viděl jsem, vzdál se světilko, no, tak na to nezapomenu. Teda, tak, jako, tak jsem k tomu letěl vzíravý, abych se vůbec orientoval. Zorientoval, tak, jo, podle ní. No a ona to byla strážní věž česká, že jo. Ježiš. Se doletěl ke světýlku, no, a... No já jsem byl skoro v jejich věžce, já jsem letěl těsně. No, nazdar, Jarda, jenom tady. No. Pane, jo. No, kluci byli vykulený, co to, že jo. Jo, oni na vás, a vy jste se viděli, jako? My jsme se viděli, no. A já jak jste se tvářil vy? Jako, že tam lítáte denně pro mlíko, ne? No, ne, co s tím? No, oni asi viděli ve vytřeštěný oči, já nevím, to muselo být hrozný, no. No, ne, ale jste museli, jako to jste museli... Opravdu viděli mě, natočili ten reflektor na mě. Oni na vás zasvítili. Tak, že jo, začali běhat. No, nefoť mě, volá. Ježiš. Tak jsem to strhnul vlevo, jenomže při tom zatáčení to Rogalo samozřejmě ztrácí vejšku. Aha. Ten motor nešel, jak měl, že jo. Takže jsem šel dost nízko, ale dobrý, vybral jsem to všechno a tak jsem od té chvíle už letěl hodně vlevo. A co oni reagovali nějak nebo to něco? Jsem už, to jsem... Byl pokoj. Ne, já jsem... To jsem neměl čas sledovat, jo. Jo. A tak teď jsem nevěděl, jako co bude dál, tak jsem letěl do té tmy vyloženě. No a vidím řadu světel v dálce,
Říkám, tak to zase zkusím ke světlu. Jo, vy jste se stal fandou na světýlka. No. No a ono už to bylo Rakouský nádraží, už tam byly plakáty, auto s ten krásnýma černýma značkama. Takže jste. Říkám, paráda, ale teď jsem vlastně nevěděl, kde jsem přesně, protože tam ta naše hranice je taková... Vykousnutá, jak jsem říkal, nic, takže já chtěl původně letět dál, jo. A tak jsem se rozhodl, že přistanu co nejdřív, abych si byl jistý, že jsem v Rakousku, jo. Jenomže, jak se rozedníval, vidím, že všude byla mlha. Hodně mlhy. A teď koukám, v té mlze byly vidět ty vysoký, ty sloupy vysokého napětí samozřejmě. Mm-hmm. Takže to přistání bylo naprosto riskantní. Jo. Tak teď už jsem opravdu byl hodně nervózní a pak ta mlha jakoby roztrhla. No a viděl jsem mytinu a pěkně jsem to tam zaříznul. No a tak vzal jsem malýho z jeho věci a slyším vrtulník. No. Tak jsem samozřejmě zbystřil a pro jistotu, jako by mě něco prostě, jo, říkám, ne, schovám se. No, opravdu byl to český vrtulník, přilítli, normálně zakroužili nad Rogalem, nepřistáli, no, no ty letěli za jako nad rakouským územím? Nad rakouským území, no. Jste měl začít pálit i po nich? Ne, oni by asi nestříleli, tam by stačilo mě nadlítnout a svoukli by mě jako mouchu, no. A měl bych, nadlítnout tak, vlastně, a měl bych nehodu a už by ten to zlobivý emigrant a už by to bylo. By byl jasný, no. No, ale tak jste přistál. Byl bych označený tím pádem za šílence, který zabil dítě. No. No, to je pravda. Tak. No, a ještě mě řekněte, když jste utek, tak jste dal zprávu, že tak tatínek s maminkou byli šťastný, ne? Oni to slyšeli na Hlasu Ameriky. Aha. Tak, ty to hlásili a ženě jsem poslal vlastně telegram okamžitě přes tu, tam byla tenkrát tlumočnice, jakoby byla to Polka, ale to není problém, že o česko-polsky mluvit, takže jsme se domluvili. Ona poslala telegram a žena ho dostala, ale ta průvodkyně, která tam sbírala ty pasy, že od těch turistů, tak ženě řekla, nemyslete si, že teď někam pojedete, jo. A jo, takhle, ona tam byla vlastně jako turistka, že jo? Ano. A tak nakonec nevěděla, co teda, tak řekla, že malý má horečku, že musí doktoru. A to jí musela ten pas dát a ona utekla z čekárny oknem, protože ona čekala před doktorem, že jo, ta průvodkyně. Tak ona čekala před doktorem. Tak, tak, tak. To je zajímavý, někde jsme pečliví. No, jako byla statečná, na stopem, vlakem dostala se do Bělehradu, no a tam se přihlásila na to UNO, ale tam mi to nevěřili. Ono to UNO tam má taky, nebo měl svůj takový tábor. Tam mi to nevěřili a tak on tam byl kousek, tam to byl takový velký park, kde hodně Čechů v té době spalo a čekali, jestli je vemou nebo ne, jo. Aha. Někdo to zkoušel různýma cestama se dostat z Jugoslávie do Rakouska. I nějakým tunelem se tam chodilo. Ano, to se taky čet, no. A takže tam čekali, spali a když tam takhle jednu noc spala, nějak třetí nebo čtvrtou, tak přijel normálně červený žigulík, kombík. Fakticky měli už vyhlídnuto, věděli přesně, vyskočili, šli na jisto a chtěli toho našeho malého sebrat, jako jo. Ukázalo se, to byli český estebáci, ale ty lidi, co tam okolo spali, jak ona začala křičet, moje žena, a se s nima prát, taky pomohli, takže se na to vykašlali a ujeli. A druhý den to dosvědčili, taky vzali do toho tábora teda a za dva měsíce jsme se setkali nakonec v tom Rakousku, no. Josef Hlavatý. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanu, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně. Mně strach vždyť není a nikdy neměl žádnou cenu, co je mé a mé mění se v pěnu. Nemě strach vždyť není a nikdy neměl žádnou cenu, co je mé a mé mění, se v pěnu. Jen čaj a bosky ho pí, vítr fouká vlevo a ten sen, co mohli jsme mít, se mění v dřevo. Jen čaj a bosky ho pí, se svět mění, nezapomínej takhle.
nechce, ten, kdo křičí, ten neví. A nechce, i když se svět mění. Nezapomínej tak lehce, ten, kdo křičí, ten